A nějaký moudro mě nenapadá. Dobrá, tak pouze práce. Práce. Tak odštípávám tadyhle tu oblinu na tom skle, aby se vytvořila nejlépe z obou stran ostrá hrana. Takže ještě mě čeká tadyhle srazit tady tohleto tlustý sklo do břitu jakoby nože. Tady jsem srazil tu oblou hranu, o které jsem před chvílí mluvil, a nyní bych měl srazit tu hranu, aby tady se zúžila tahleta tlustá vrstva skla. Proto si to taky takhle tímto vápencovým kamenem, nebo co to je kousek pískovce obrousím i tady do půlky tohohle skla, aby tady vznikly ty mikrotrhlinky. Zatím se mi podařilo vyštípat tohle. Takže tady se snažím vyštípat zářezy na přivázání. Bude to buď hrot k většímu šípu, anebo nějakému menšímu oštěpu. Co jsi to tady, prosím tě, Matěj, primitivního vyrobil? My se tady snažíme vytvořit primitivní přírodní zbraň právě pro obsidiánový hrot, respektive skleněný hrot, který si vytvořil. To je tenhle. No, půjde dál. A je to takzvaná Swiss Arrow, nebo švýcarský šíp, nebo těžko říct, těžko popsat. Prakticky jak to funguje, uvidíte za chvilku. Teď, co nás čeká, tak tady uděláme kolmej zářez. Přední strana korma a zadní strana bude šikma. Správná funkce této zbraně víceméně závisí na použitém provázku, který funguje víceméně jako katapult a zesiluje sílu, kterou vlastně vkládáme do vrhu. Podstatný je uzlík na jednom konci. A vložení uzlíku sem a omotání jednou smyčkou. Takhle. Následně se to napne, chytí tady a zbytek šňůry si člověk omotá kolem ruky, aby mu to nevylízlo. Tak. Samotný vrch se provádí jako vrch klasickým oštěpem, s tím, že vlastně po vrhu se uvolní uzlík a šňůra nám pomůže ještě v další kinetické energii, dalo by se říct. Takže zkouška. Máme tady brko, který teda zbavili jsme jedné strany peří, trhá se to od konce. Teď potřebujeme zbavit se tady toho kulatého článku, aby to bylo rovný a dalo se to krásně napasovat na připravovaný kopí neboli atlat s vrhačem. Takže na ten způsob jsme si tady udělali polínko, rozštípli, vložíme peří. Tak. A podél se řízneme. Seříznout lehce, pak spíš dobrousit na kolmo. Matěj, řekni, co děláme. Děláme atlat. Děláme ho dvakrát tak rychle. Já dělám předek, kde bude tento skleněný šíp, který jsem tam nahoře štípal. A přijde sem. A Matěj dělá dost důležitou věc. Opeření. Opeření.
Tak a děláme finální omotávku, přidělávání křídílek. Jak se rozpadlo samotný. Tomu těžko se dostat. No, snažit se udržet furt stejný sklon té nitě a rovnat péra do roviny. Eureka! Teď si připravíme přírodní lepidlo. Základní surovinou je pryskyřice neboli smůla, může být smrková, borová, prakticky libovolného druhu. Dřevěný uhlí, nejlépe suší. A králičí, srnčí, trus. Je to prakticky jedno, jde o to, aby to byl bíložravec. Jde nám o to, že je to prakticky najemno zpracovaná tráva, která nám bude sloužit jako pojivo a plnivo zároveň. Takže připravíme si to tak, že rozdrtíme králičí trus, rozdrtíme uhlí na uhelný prach a následně to potom přidáme do rozehřáté pryskyřice, kterou teď teda dáme na oheň. Matěj teďka drtí dřevěné uhlíky. Pryskyřice už začíná mít tu správnou konzistenci. Takže Matěj přimíchává králičí bobky do rozstavené pryskyřice a teďka tam přidává dřevěné uhlí nadrcené. Dřevěné uhlíky. Závěrečná fáze přípravy lepidla, kdy Matěj na klacek nabaluje vzniklou směs. Nechali jsme tam teda trošku kůry, takže to lepidlo má hrudky, ale účelu si myslím, že poslouží dokonale. To bych se v tom neutopila. Paské.